našeho dnešního hosta. Ivo Jahelka žije od roku 1978 v Jindřichově Hradci, odkud do Velkých Přílep přijel. Vystudoval právnickou fakultu Univerzity Karlovy v Praze a získal i titul doktora práv. Moc se mi líbí tady zdejší sálek ve Velkých Přílepech. Je to takové ideální prostředí pro mě, komorní, já mám taková prostředí rád, nemám rád takové ty velké haly nebo velké festivaly, kde lidi chodí a courají a pijou pivo. Mám rád divadelní prostředí a tohle přesně úplně je můj šálek kávy. Náležitě poučení rozchází se chlapy, taky parťák Jouza, který do 2 metrů narost. Obaťáci čistí. Protože měl vždy sklony k psaní písniček, vysloužil si také titul zpívající právník. Začal se totiž věnovat zhudebňování soudních případů a příběhů ze života, přičemž stranou nezůstaly ani všelijaké zajímavé zápisy obsažené v soudních spisech, policejních protokolech i jiných úředních dokumentech. Přestože jsem v říjnu měl takové období, kdy jsem kandidoval do Senátu, hrál jsem asi 20 koncertů, jsem odehrál, říkal jsem si, třeba ty lidi, jako to bude bavit, nějaký ten humor, nadsázka, veršíky, básničky, a ono vám ne. Ono je to teda bavilo, jo, ty voli, ale voliči potom ten hlas mi nedali, nebo respektive třeba tomu kandidátovi druhému, tak jsem nakonec jako nepochodil, ale já jsem tomu okamžiku rád a aspoň tady můžu ve Velkých Přílepech pěkně v klidu vystupovat. Ivo Jahelka vychází z toho, že humor a smích jsou kořením života, že každý se rád zasměje neštěstí druhých a že, jak pravil jeden recidivista, život je nepřetržitá řada průserů nepravidelně po sobě jdoucích. Jaké bylo publikum? Publikum bylo vynikající.